Čau lidi, vítám vás Big Gamer u mého prvního videa na Minecraft serveru. A byl bych moc rád, kdybyste přišli. Samozřejmě server je přes Komodo, IP a heslo od Komoda vám napíšu a IP od mého Minecraft serveru vám taky napíšu, abyste si se mnou mohli zahrát. Jsem já, majitel, takže byl bych moc rád, kdybyste přišli a zahráli byste si. Jsou tu pravidla, majitel Big Gamer, samozřejmě to jsem já. A rozhodnu se, ale ještě nevím, jestli kdo se připojí 5 nebo 10 lidí, teď dostane admina nebo gameko zadarmo, ale myslím si, že OP admina, no. A před admin může mít prefix i color, jako já. Koukejte. No, tak to zrovna nejde. Jsem to napsal špatně. No tak já to kašlu. A Denon is spawn. Pak nám jde dia. Samozřejmě to ještě přesunu, by to nešlo vidět nad spawnem. A bude tu hodně srandy, ještě můžete napsat, jestli mám postavit Warp Gold, Warp Iron, klidně mi napište, čas mi to neuškodí, jen se víc pobavím. A teď bych byl moc rád, kdybyste přišli na tento server, má to zatím 5 slotů, ale za měsíc dostanu Windows 7 nebo 8. Takže Minecraft server by byl o hodně rychlejší. Takže byl bych moc rád, kdybyste přišli na tento server a pobavili bychom se, no. Tak asi vše, příští díle toho bude víc. A můžete mi psát, jestli mám točit video o single playeru, anebo o multiplayeru na mém serveru. Tak pište. Čau lidi.